Zdravím lidi, mé jméno je Votrar a já vás vítám dnešního videa ze hry World of Tanks. Dneska to teda bude divácký replay se strojem Objekt 260, což je Tier 10 odměnový těžký sovětský tank. Tento stroj můžete získat za splnění všech personálních misí. Je to vlastně hned, pokud splníte všechny mise za T-55 Ačkem, najdete ty mise teda, když jste v garáži, tak tam je okýnko kampaně a tam to teda najdete. Je to teda replay od hráče Voko 1 z klanu SWAT 3, což je momentálně klan, v kterém hraju globální mapu. Takže to teda můj spoluhráč, když to takhle řeknu. No a on mi teda zaslal tenhle replay, protože já jsem se teda koukal na výsledky téhle bitvy a poslal mi ho teda, protože ví, že sám natáčím na YouTube. No a právě i tady Voko 1 natáčí, nebo když tak řeknu, streamuje na Twitchi, takže já vám nechám odkaz na jeho kanál v popisku tohoto videa. Rozhodně se běžte podívat na jeho streamy, streamuje celkem často, streamuje globálku. A má dost kvalitní mikrofon, takže nemusíte bát, že by to bylo něco špatného. Takže rozhodně se běžte na to podívat, stojí to za to. On se tady přestřeluje s objektem 257 a on si to teda může dovolit, protože on samozřejmě je na topu, má proti sobě osmičky, což samozřejmě vždycky chcete a tady vidíte, jak krásně ho trefil za 400 a už blokuje to poškození. Ono ten objekt 260 má jak skvělý pancíř, tak skvělé dělo. Opravdu to dělo je na objektu 260, co jsem teda aspoň slyšel, opravdu dobré. Podívejte se na tu krásnou ránu. 483. A víte, jak to blokuje? Heaty blokuje bez problému. A když už byla řeč o tom děle, tak teda na základní munici máme poškození 440, což je samozřejmě krásné, a 260 průběhnost na APCR s rychlostí granátu 1259 metrů za sekundu, což si myslím, že je úplně nádherné. Na goldu je to teda potom 340 mm, takže úplně krásný ruský heat a 900 metrů za sekundu, což není zase tak rychle, ale to si myslím, že vůbec nevadí, když to dáte na krátkou vzdálenost. No a potom hečka teda ještě 68 průbojnost a 530 poškození. 1630 poškození takhle ze začátku, 1-1 už je teda ta bitva, takže víte, jak to krásně nafarmil, zatím nestratil ani jediný život. Takže to je dost zajímavé, pokud chcete mít dobrou bitvu, tak je dobré samozřejmě nestratit všechny životy hned takhle ze začátku hry. No a už tady přijela farma, přijel tady Type 5 Heavy. Což je samozřejmě celkem nefér, že oni mají Type 5 Heavy a my máme objekta 260, prostě ten jejich tým je ve značné nevýhodě. Ale tady vyjíždí celkem se na to objekta 257 a rozhodně se ho nebojí. Hraje to tak, aby se snažil schovat tu jeho korbu, tu jeho vanu, přesně takhle, aby nebyl ten objekt 257 schopný ho prostřelit do té vany. A on to tady má s tím heatem samozřejmě. Byl to úplně zelené, ale neprostřelil to, nevadí. Samozřejmě my jsme tady v obrovské výhodě proti němu, on tam má navíc ještě teda hečka a krásně ho teda dopínáme potom za 356. Víte, jak rychle to poškození naskákalo, už má 3800 kombinovaného poškození a to je teprve 3-4. A ze 4 zničených spojeneckých vozidel už teda zničil 2. Objekt 260 teda je opravdu hodně dobrý stroj, obzvlášť takovýmhle matchmakingu, tady si můžete dovolit strašně hodně. Je tady teda Type 9, který má možná tu ufničku, nemá tu ufničku, dal mu teda za 600, ale samozřejmě to zablokoval. Protože takhle s APčka má to, má malou šanci, že to prostřelí ten typ, ale on to tady farmí tu 9-5, která nemůže proti němu udělat vůbec nic. Tak si dá ten jeho zadek a dává mu krásně, ho tady farmí jak nic, ale Artinky samozřejmě se ozývají, že existují. A sebrali už mu 500 životů během chviličky, no 500, 600. No a on jde dopředu, já bych to asi taky takhle udělal a snažil bych se vypnout tu T95, ano přesně tak, pojďte se, jak to krají to dělo, během chviličky 5000 poškození, to je hrozná farma tohleto. Víte, že to DPM je opravdu skvělé na tomto stroji. Samozřejmě to teda hraje se žrádelkem, což se dá čekat s objektem 260. No a odrazil to, no. Ty boky taky jsou celkem dost silné, vy se můžete skvěle sidescrapovat, a i reverse sidescrapovat, což je celkem zajímavé a neumí to úplně každý tank. No a on teda jde dopředu, on se opravdu nemusí bát tady v tomhle matchmakingu. A ta bitva prostě je 4 minuty bitvy pryč a je to 7-4. Wow, tady rychle zadek typa Pinevy a krásně rána za 460 a prostě jak to rychle skáče to poškození tady s tímto strojem, 6000 poškození a 682 asistence, wow. Opravdu se těším, až já osobně budu mít vyježděného objekta 260. Problém je teda to, že já to nemám s čím vyjezdit, já na nic nemám peníze, já mám všechno vyzkoumané, mám vyzkoumané desítkové TDčka, mám vyzkoumané metka a i všechno, jenže já to nemám za co koupit, jakmile mám prémiový účet, tak se to těžko vydělává, já se udržuju na mojich trapných 100 tisících v garáži a těžko se přes to dostanu, přes tu hranici, ještě navíc, když hraju klanovku, globálku, tak tam ty peníze potřebuju, že jo, takže nemůžu si teď dovolit něco kupovat. A krásný rol za 450 do té M53. A už má 4 kily, teda 6400 poškození a 682. No, za který můžete vidět, tohle si myslím trefili ty Artinkyho, jinak zablokovaných 3010 poškození. To je opravdu síla, ještě proti těm osmičkám. Wow.
No a on jde teda dopředu, zbývá tam ještě jeden Waffelkok, Loren 40T, Leopard 2 Zu 130 PMK a Artina. Samozřejmě Artinu máme na jednu ránu, tam má 400 životů, jestli se nepletu, ta M40. A je tady teda Waffelkok, on už si dává na druhou munici tady dole, si nabíjí ty hečka, najíždí po něm, krásná rána s trekem, přesně tak, na to bych se snažil i já, krásně. A zaměřuje si tam na to vedle toho děla, samozřejmě tam vždycky chce trefit Waffelovače a krásně ho trefuje za 562, wow, krásný roll. Ty hity, jak mají tu, teda ty hečka, jak mají poškození 530, tak si myslím, že to bylo dost krásné. No a je tady teda SU130PM a on si po něm vyjíždí, ještě tam má teda jedno hečko, nakonec teda přebíjí na APCRka, to si myslím, že byla chyba, podle mě tam mohl nechat to hečko, ale nevadí. Každopádně ještě je tady někde Artina. A Artinka, že by byla schovaná dole někde? Nevím, já bych si typl, že bude teda na K1 nebo někde na K9, ale tam jsme byli. Nevím, takže Artinka je tady, on se snaží trefit a ještě ji nakonec vypíná. Takže krásná farmička během chviličky. 6 zničených vozidel během 6 minut bitvy. Je to teda 15-4 a 7885 poškození. Což je samozřejmě úžasný výkon na tier 10 tank. 3570 zablokované a 939 asistence. Takže tohle byl teda replay od hráče Voko 1 s klanu SWAT 3 s objektem 260. No a my se půjdeme podívat teda na výsledkovou tabulku. Takže, byl to teda nakonec tankista hrdina, což je dost dobré, protože samozřejmě tankista hrdina na tomto stroji není vůbec lehký, protože je to samozřejmě stroj, kteří mají hlavně ti dobří hráči. Protože abyste ho získali, tak musíte být dobrý hráč, musíte mít aspoň nějaké ty zkušenosti, musíte mít na to ty vozidla a to nemá opravdu každý hráč. Nakonec teda dostal paskučijovku za to, že zničil dvě artiny ze dvou, byla tam teda ta M53, M40, M43. Potom teda velká rád, že způsobil více než 20% celkového poškození, co způsobil jeho tým a samozřejmě způsobil více než 1000 poškození. Potom teda dostal ještě válečníka, což je samozřejmě krásná medaile, 6 zničených vozidel, to je vždycky pěkné. Samozřejmě ještě Radley Walterska je lepší a ještě půlovka a potom teda medaile Rysselianských bratrů za 14 zničených vozidel, ale i ten válečník je dost pěkný. Nakonec to teda bylo 6 zničených vozidel, 7885 nastřílené, 3570 zablokované a 939 asistence. Když se podíváme na týmové skóre, tak zjistíme, že jsme mě dostali teda 1360 základní zkušeností a byli jsme teda na topu společně s Buraskem ještě, který byl hned za náma z 1091 Base Expo, což jsem zapomněl teda zmínit, že tento Burask je z klanu Envy, což je jeden z nejlepších klanů na světě. A u nich byl teda nejlepší T95, kterou jsme krásně farmili do análu a teda za 275. Jenom 275 Base Expo. A teda měl potom 1902 damage, což je celkem smutné. A byl teda druhý na damage v jeho týmu, protože první byl tady ten Waffelkok s 2462 poškození. Když se podíváme na podrobnou zprávu, tak jsme vystřelili teda 22 střel, 22 zásahů, podívejte se, jak krásně to střílel, skvělá přesnost a 20 průstřelů. Co se týče výdělku, tak teda vydělal 41 712, což je samozřejmě fajn vydělat s desítkou, obzvláště teda ještě na které máte žrádelko a máte tam nějaké ty hity, ale já si myslím, že já bych to hral taky takhle a za mě to bylo bezchybně zahrané. Akorát jedna chyba tam byla podle mě jenom na to SU130PM. No a samotná bitva trvala teda 6 minut a 1 sekundu. Takže ještě teda než skončíme, tak bych chtěl říct ještě dvě věci. Připomenu vám teda to, že tady tenhle hráč streamuje na Twitchi pod přezdívkou Comics Gamer, odkaz ještě jednou máte v popisku tohoto videa. A ještě jednu věc teda, Votrar, neboli já, jsem si založil Instagram, často mi mám ve hře chatban, takže pokud mi chcete nějak napsat a já vám neodpovím, tak mi můžete napsat právě na ten Instagram. Budou tam také ankety o tom, jaké divácké replay budou vycházet a všechno možné další, takže rozhodně se tam podívejte. Pokud to půjde, tak máte odkaz v popisku tohoto videa, pokud mi to nějak nepůjde, tak si vyhledejte Votrar, _itb, jo. Takže jo, to bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak zanechte like, můžete mi dát v komentáři vědět, jak se vám líbil gameplay tady od Voka 1, no a já se na vás budu těšit zase co nejdříve. Takže mějte se krásně, buďte zdraví a ahoj.